Upozornění, video v žádném případě neslouží jako posměch nebo urážka na určitou osobu. Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího videjka, no a dneska se podíváme na slíbeného Ondru Vlčka. Předem bych se chtěl omluvit za video, které mělo být v sobotu, ale nevyšlo, protože to mělo být tady toto videjko, ale bohužel IRL věci mi to nedovolili, takže snad to pochopíte, že jsem to chtěl takhle, jo. Chtěl jsem se vrátit tady k tomuto. Dámy a pánové, vy jste mě překvapili. Překvapili jste mě hodně dobře. Překvapili jste mě velice, ale velice náramně. A já jsem to nečekal. Dámy a pánové, oficiálně, když sjedeme do komunity, kde jsem dal toto krásné hlasování, tak jsem vám tady přímo prostě na ferovku napsal, co jsem zrovna v tu chvíli cítil a řekl jsem si, že nebudu točit prostě videa tohohle typu. Takové negativní, toho jsme si řekli, že prostě ne. A dal jsem prostě hlasování, jestli chcete moji tvorbu ukončit, či nikoli. A vy jste to vzali tak krásně, že celých 87% prostě řeklo, že mám zůstat a vychytat prostě mouchy. Takže v první řadě jsem vychytal zvuk. Já doufám, že zvuk v tomto videu bude mnohem lepší. Schválně mi napište do komentářů, jaký je zvuk. Zkusím vylepšit prostě vizualizaci videí. A vy můžete samozřejmě do komentářů psat tipy, triky, co bych mohl používat do videí. Ale co mě hlavně nejvíc potěšilo, byly tady ty vaše pozitivní komentáře, takže všem těmto lidem moc děkuji. Děkuji těm, co třeba mi nic nenapsali, ale hlasovali, protože vás samozřejmě bylo mnohem víc než komentářů. Díky moc a já vám to samozřejmě rád oplatím a děkuji, že jste tady se mnou. Ti, co samozřejmě hlasovali tady, že mám ukončit tvorbu, tak to jsou podle mě ty typy lidí, kteří prostě buď to mají odběr a jsou to takový ti záškodníci. Bogy a šváby. No a nebo jsou to takový, co nemají odběr, ale naopak všechny totálně otravujou. Takže víc asi k tomuhle takhle nemám. Hold, život je nespravedlivý. Každopádně dámy a pánové, dále to neobkecáváme, ještě jednou velké díky. Pohodlně se usadte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku, protože my právě teď začínáme. Mé jméno je Frajer. Dámy a pánové, mně se do toho skutečně tak strašně nechce. Jdeme na to, každopádně Ondra Vlček zde. Co jsem se tak už díval na jeho videa už jakože pár týdnů zpátky, tak můžete vidět, že jeho sledovanost dosti poklesla oproti třeba 300 tisícům, 200 tisícům, které měl předtím. A můžu vám říct, že můj kanál je na tom stejně. Můj kanál už také pomalu, ale jistě odumírá, takže věřím, že to chce velkou změnu, kterou samozřejmě učiním už v dnešním videu a vy sami můžete posoudit. Jak říkám, dole v komentářích si vyjádřete, budu za to moc rád. Musíme trošičku ten algoritmus se zase nahodit. Tak určitě. Každopádně my se dneska podíváme na jeho poslední video, které přišlo před 8 dny. Má to 7000 zhlédnutí, dámy a pánové, a je to video, jak vydělat na knihách co nejvíce peněz. Dámy a pánové, jdeme na to. Já tohle budu litovat. Čau, já jsem Ondra. Čau, já jsem Matěj. A my vás vítáme u dalšího videa, které se týká knih. Dneska jsme se rozhodli, že s Matějem uděláme takové povídací, takové kecací video o knihách, protože jak na YouTube, kde jsme točili o knihobudkách, tak na TikToku, Supis Česka, jsme točili vlastně ohledně knížek, které jsme našli a jak je prodat. Ano. Tak se hodně lidí ptalo, ať to trošku více jakoby ukážeme, jak lépe to prodat, kde nejlépe, jak se to dá dělat a tak dál. Takže jsme si řekli, že to natočíme, samozřejmě, pokud se vám zrovna nechce knížku prodávat a chcete si ji nějak šetrně zbavit bez toho, aniž byste ji vyhazovali, tak to vám taky teďka ukážeme, nějaké jako tipy, triky, jak to udělat co nejlépe. A jelikož spoustu lidí, kteří se na toto video budou dívat, určitě rádi čtou, tak to může být pro ně taková inspirace. Určitě. Matěj, nevím jak ty, já teda občas jako čtu. No tak jako já čtu jenom když musím. Což je škola asi. No. No takže tak. Já čtu, protože mě to občas jako celkem dost baví, taky jsem četl ve škole a tak dál, teď už do školy nechodím. Každopádně my si s Matějem děláme takovou, dá se říct, knihovničku doma, takovou víceméně knihobudku. Ano, takovou knihobudku, kde máme, Matěj řekni, všechno. Všeho chuť vlastně. Máme tam jakoby učebnice, máme tam všechno ohledně země, třeba nějaké slovníky. Máme tam normálně i sci-fi, máme tam normálně, dá se říct, i něco třeba z Harry Pottera a tak dál. Jo, to taky no. Jakože takhle. Také mám doma knížky, také čtu občas. Teďka v poslední době se přiznám, že jsem to celkem zanedbal, protože není čas ztrácet čas.
No, ale jako jak prodat knížky, jako co já vím, tak knížky už se dneska moc neprodávají, to ani neletí. Jo, lidi prostě, když se toho chcou šetrně zbavit, tak to buď to věnují třeba nádražím, kde máte vlastně budku, kde si můžete půjčovat knihy, nebo to dají přímo knihovně, která už si to nějak vezpe do nákladů, a ne to, nebo to prostě rozdávají, kde se dají to prostě ven, když je pěkné počasí, do košíku a napíšou knížky zdarma, prostě berte nebo něco, jo. Ale že by jako prodávat, no uvidíme, kam se to ještě posune, dámy a pánové, uvidíme, kam se to ještě posune. Takže my chceme říct úplně na začátek, my sbíráme veškeré knihy, takže pokud by byl někdo v okolí Frýdku Místku Ostravy, kdo by nějaké knížky měl a nechtěl by je vyhodit, tak nám je dejte, my si je vezmeme. A bereme fakt úplně všechno, Matěj. Úplně, totálně všechno. Každopádně... A tak bodej, když asi úplně všechno prodáte, že jo? A za dobrou cenu, podle všeho. Tak ještě abyste nebrali úplně všechno, bože. Když se dostaneme k tomu samotnému prodeji, tak já jsem to rozdělil na teda pár jako takových kapitol, o kterých si teda tady dneska s Matějem popovídáme. A myslím si, že rovnou můžeme začít tím úplně... Jinak se ještě vrátím k tomu, jak tam popisovali vlastně ty knížky, co mají doma. Ty blaho, mě se někdo zeptat, já mu vyjmenuju takové pojmy, že typek by nechápal, a tady chudák vůbec nevěděl, co má odpovídat. To šlo úplně vidět, že to je násilně udělané video, a to je samozřejmě velice špatně. Úplně první. Dejte like, pokud vám takové videa líbí, můžete nás sledovat, všechno je dole v popisku a my už se vrháme na samotné video. Matěj, to nejhorší a vlastně nejhorší, o čem jsem chtěl mluvit, je knížky vyhazovat. Přesně tak. To je vlastně lidičky, to je hřích. Ano. Co by neměl dělat fakt nikdo. I když ty knížky jsou v jakémkoliv hrozném stavu, tak radši jedějte. Ale o tom se pohovíme později. Přesně tak. Lidi, pokud už, když to řeknu fakt blbě, pokud už byste se rozhodli knihu vyhodit, většina lidí to dělá špatným způsobem. Ano. Matěj, řekni, jak by se to, když už teda, mělo dělat správně. Když už to fakt chcete vyhodit a máte třeba náhodou u té knihy tvrdou vazbu, pevnou vazbu, tak to odtrhněte. Ty listy vlastně, ano, ten papír. A tu vazbu dejte do komunálního odpadu a ty listy vlastně do papíru. Ano, pokud na tom chcete v uvozovkách něco vydělat, tak ty listy můžete samozřejmě odnést do sběrny, ale většina lidí to nedělá, prostě to vytrhá, vyhodí a za nás je tohle největší hřích, každý čtenář to potvrdí a je to obrovská škoda, protože vlastně jako každé věci, že? No jakože takhle, celkově se nevyplatí vlastně to nosit do sběru, protože vám řeknu, že my jsme za papír dávali ve firmě, kdy jsme vyhazovali tuny papíru, vlastně přebytečného, odváželi se víc jak 3 auta, ty blaho, úplně fakt těžké, a jestli za to bylo pár stovek jenom. Takže myslím si, že ani ta cesta do toho sběru a zpátky se nám nezaplatila, takže jako nedělejte to, radši věnujte ty knihy, nevyhazujte je, to, v tom to mají pravdu. Která ještě má nějaké využití. Ono se fakt s tím dá dělat hodně věcí a o tom se právě teď budeme bavit. Pokud tu knížku nechcete vyloženě prodat, nechcete to fotit, nechcete se s tím prostě pak balením a tak jako zatěžovat, tak knížky za prvé, což je náš asi nejlepší tip, který jsme i my sami zmínili, jsou knihobudky. Ano. Jsou to takové veřejné knihovničky, které jsou dneska už vlastně skoro všude. No, v podstatě v každém městě, někdy i v konce vesnici. Ano, tak ve městech vlastně to už je úplně normální, protože já jsem to v tom videu řekl špatně. V Česku je to od roku 2013, ty knihobudky. V zahraničí to funguje pod názvem Free Little Library. Mm-hmm. To je vlastně malá knihovnička zdarma nebo něco takového. A tam to funguje sice trošku líp než v Čechách, ale o tom tady tohle video není. Funguje to úplně jednoduše. Vy máte nějaké knížky, třeba 5 knížek, vezmete je, dáte je do knihobudky a půjčí si je někdo jiný. Sice úplně neověříte to. Za mě asi nejlepší způsob. Souhlasím. To vezme třeba bezdomovec. No, třeba. Ale vy si můžete naopak půjčit nějakou jinou knihu a je to takový výměnný obchod zdarma, takže za nás asi jedna z nejlepších voleb. Určitě. Dalším způsobem, jak se těch knih vlastně zbavit, je třeba antikvariát. Hmm. Tam se neberou úplně všechny knížky, ale většinou vlastně jo. No, bohužel v dnešní době už je také, že oni jsou taky přeplněné, ty antikvariáty, a oni vám za to nabídnou i nějaké peníze. Mm-hmm. Sice za nějaké jako třeba 10-20 no, korun maximálně. Malinko, protože oni taky jako předprodávají za dražší to, ale berou spíš už v poslední době novější knížky, protože fakt toho mají hodně. Ale i tak, pokud jim donesete, vlastně to se píšeš takový seznam a buď jim to pošleš, nebo jim to tam zaneseš a oni si z toho něco vyberou. Tady k tomu asi není úplně co řešit a myslím si, že to funguje dobře, pokud, ale opět, jako je to o tom čase, že? Že musíš to sepsat, musíš tam s tím jít a není to úplně pro každého. Další způsob, který je taky vlastně... No, ono jde hlavně na to, že antikvariáty už dneska vůbec celkově ten antikvariát je problém sehnat, jo, než jako...
Jako za mě úplně nejlepší způsob, než prodávat knížky, radši věnovat. Fakt věnovat je někde knihovně, jo, těm budkám, jak říkají, nebo na nádraží, když je vlastně, že půjčení knihy zdarma. Normálně to tam dát, ti lidi si to rozeberou. Vždycky. Vlastně o darování knih, to bych spojil možná dohromady, je darování víceméně knížek do třeba škol a do nemocnic. Ano. Oni tam ty knížky v poslední době hodně berou, samozřejmě záleží na nemocnici a záleží i na škole, ale pokud třeba do nemocnice donesete dětské knížky, tak vám lidově řečeno urvou ruce, protože v dnešní době, jak tam každý leží třeba s tím covidem, samozřejmě to nejsou jenom děti, ale často tam jsou i děti. Samozřejmě. Ne jenom kvůli covidu, ale kvůli dalším věcem. A nudí se tam, takže no, právě, ta knížka, když tam přijde třeba mamka, je... No, nudí se tam, buďme upřímní. Dneska existuje elektronika, já si nemyslím, že se úplně nudí, ale jsou i taci, co si radši přečtou tu knížku, takže... Jako určitě za zkoušku člověk nic nedá, ale zatím jsem se ještě pořádně jako nedozvěděl, jak pořádně z toho vydělat ten balík, jako jo, jak co nejvíce vydělat těch peněz, jako prosím Ondro, dostaňme se k tomu, už máme 5 minut a furt ještě nic, jo, ale jenom připomínám. Jako jejich, nemusí mít tu knížku právě, že by si ji vzali z domu, ale vezme tam třeba, nevím, 3 hořišky pro Popelku a začne číst, jako to byl špatný asi příklad, ale prostě začne číst, takže Matěj, myslíš, že to je jako dobré, nebo? Jo, určitě to dobré, protože taky, nebo si to bydlo na nemocnici nebo škola, třeba dětský domov. No taky, to je pravda, to jsem zapomněl zmínit, dětský domov, tam víceméně ocení každou věc, ale pozor lidi, jednou jsem psal do jednoho dětského domova tady v Ostravě, jestli bych mohl donést hračky. Matěj, a dej, co mi odpověděli. Ne. Bohužel. Říkali, že ty jako hračky, plyšáci, oblečení, že to prochází jako nějakou kontrolou a oni to bohužel nevybírají, protože mají špatné zkušenosti s tím, že to bylo nějakým způsobem znečištěné a byly tam blechy nebo něco takového. Což na jednu stranu chápu, ale na druhou stranu, když to řeknu jako blbě, dneska se fakt nikomu nezavděčí, že jo? Je to smutné. Tak nevím, co je teda na tom pravdy, možná, že to je pravda, možná, že to není pravda, ale za mě jako se mi to zdá trošku jako blbost, protože vyčistit se dá všechno. Jasně, když už to je fakt zanesené nějak, tak to asi nevyčistíš, ale... No, nevím, mám na to svůj prostě názor. Ne, ale je to tak. Lidi, jak jsme se bavili o tom vyhazování, které není úplně dobré, teď vlastně přichází taky taková ještě jedna špatný způsob, a to je právě to dávat do toho sběru. Za kilo těch knížek nebo kilo toho papíru, když se třeba podíváme tady na tuhle knížku, která nemá ani tu pevnou vazbu, jo, je to taková ta, říká se tomu brož, jo, že to je brožované, nemá to pevnou vazbu, má to, takže tady toto celé, už to tady lítá, můžeme dát do papíru. Ano. Jo, neváží to moc, za kilo papíru dneska v přepočtu 3 koruny, a pokud to se rozhodnete dát do toho sběru opět, musíte odtrhat ty tvrdé vazby. Matěj, proč? Řekni jenom, jako z jakého důvodu vlastně se to tam nemůže tak dát. No, jelikož to vlastně není papír. Ano, je to většinou z takového tvrzeného kartonu. Ano, karton se v minulosti vykupoval, dneska se taky někde vykupuje. Zaprvé je za to málo, no, než skládáš jako třeba kartonové krabice na sebe, to bys jako to kilo, než bys měl, tak to by bylo opravdu. Ale mi to jako zabírá hodně místa. No právě, no, to by se muselo na menší a s tím by bylo hodně práce. Lidi, tohle jsou takové ty způsoby, co nás napadají, kam dát knížky, pokud je nechcete prodat. Teď se vrátíme k tomu nejdůležitějšímu, jak co nejlépe a nejefektivněji prodat knížky. Ty bylo konečně 7,5 minut a my se dočkáme toho, jak na tom vydělat, díky bohu. On to řekl na začátku, že to budou 2 části, že jo? Ale doslova. Vrhneme k tomu asi nejlepšímu způsobu. Matěj už se snažil prodat v minulosti nějaké věci, třeba mobil. Ano. Matěj, vlastně to je to stejné. Řekni, jak se ti to jako povedlo? Nebo kde jsi to dělal? No, dal jsem to na bazar. Na různé bazary, třeba S-Bazar, Bazoš. Ano, S-Bazar a Bazoš, to jsou asi ty nejčastější. Ano. Pokud nebereme ještě v potaz, to je vlastně náš další takový tip. Je to Aukro. Ano. Ale s tím já osobně zkušenosti nemám. Tam máte možnost dát cenu buď jako kup teď, což je fixní. Já osobně, jestli se můžu do toho vložit, já mám s Aukrem zkušenosti a to jak prodejce, tak i kupující a byl jsem velmi spokojen se službou. Nakoupil jsem tam třeba
licenci na Microsoft Word, Excel, jo, PowerPoint, kvůli školy jsem to potřeboval, potřeboval jsem fakt originál licenci. Jakože za 100 korun licence, která je neomezená na dobu neurčitou, jako neber to za tu cenu. Místo těch 2000 to nabízí originál Microsoft, jako byl jsem strašně spokojený. Prodával jsem tam elektroniku, prodával jsem tam různé věci, ještě jiné jako oblečení. A byl jsem velice spokojený. Za mě Aukro, samozřejmě, já mám s ní dobrou zkušenost. Jo, za mě je Aukro dobrá volba. Ale jestli i vy máte nějakou zkušenost s Aukrem, tak tež mi ji napište do komentářů, budu za to moc rád. Jdeme dál. Částka nebo tu aukci, to se ale nedoporučuje zrovna u knížek, které by nebyly ničím extra zajímavé a dostanete za to třeba 50, 100, 200. Je lepší fakt na tu fixní cenu. Ano. Ta aukce to je spíš u věcí, které jsou třeba starožitné a tak. Tohle je... Souhlasím. No Matěj, ještě když se vrátím k tomu, sice to s tím nesouvisí, ty jsi prodával mobil? Ano. A to se povedlo? Povedlo sice po několika měsíci, ale tak ono se fakt, tak dlouho? No. Nemyslel, že to bylo jako rychleji? Tak bylo toho jaký, já jsem dodal dva mobil, byl jsem svůj starý iPhone a potom Huawei a ten Huawei trval. Ten asi deal, že? Ten deal a ten iPhone, o to bylo hodně zájemce, no. No, tak to je jasné, protože samozřejmě, když vám někdo napíše nebo zavolá, ještě to neznamená, že to bere, že? No jasně. Ale u těch knížek je tady problém, že pokud byste to na Aukro, na Bazoš nebo na S-Bazar dávali, tak většinou musíte vyfotit ten předmět v co nejvíce jako polohách. A jde vidět ten stav co nejlépe, rohy, jestli to je někde poničené, Tak s tím se jako tak nějak určitě jako počítá, když celkově prodáváte nějaké věci, vždycky nafotit ze všech stran, ze všech úhlů, je to nejlepší prostě. Nejlépe to popsat, ten produkt, v jakém je stavu, co obsahuje, jo a podobně. Fakt se to lépe prodává, věřte mi. Šmárané, pokrčené, jestli tam je razítko knihovny a tak dál. A většinou musíte vypsat autora, rok, jo, je to prostě zmlouhavé, rok vydání, počet vydání, nejlépe je to fakt popsat co nejlépe. Matěj, co tohle zachraňuje? Trh knih. Náš nejlepší způsob. Matěj, zkus o tom trošku jako říct, jestli máš nějaké zkušenosti, jestli si už taky něco prodal a jak to teda funguje. No, já za svůj život jsem prodal fakt jenom jednu knihu pouze, a tož Ondra těch prodal fakt jako stovky v podstatě. Ano, už stovky knih, je to tak, no. A vlastně tam je to jednoduché, že vlastně nám píšete jenom to ISBNko, což je vlastně kód, který... Kód té knihy, ten identifikační kód. Ano. A nebo napište název, najdete si rok toho vydání té knihy. Protože je problém, že když to tak jako teď dám příklad, Božena Němcová babička, napíšeš tam babička a máš, řekl bych, aj 80 různých vydání, jo. Protože je to fakt hodně překládané, hodněkrát to bylo doplněno. A musíte právě přesně to vydání, které máte, prodat, protože pokud máte rok, já nevím, příklad 75 a zadáte tam, že to je 90 a někdo si to objedná, tak asi nebude happy, protože chtěl jiný rok, že? No jasně, třeba ta z roku 90 bude třeba stát více. Ono by to celkově bylo trošičku jakože falšování toho daného produktu, falšování prostě popisu a už je problém. A je to velký problém, protože kdyby na vás někdo zavolal Českou obchodní inspekci, kdybyste to měli licencované, tak jste hodně váhy, jakože hodně. Ale mají pravdu, jako za mě asi jedno z nejrozumnějších videí, které kdy vyšlo Don Drivelčka, a to si nedělám srandu. A ten člověk si vyslyšit, ty logo, tak jako za to třeba 200, no, když musíte tak koupit za 80 korun třeba. No, má to lepší cenu a kolikrát je to takové, jakože... Prostě musíte být správný a ceněný, ano, čestný prodejce. No, funguje to tak, jak řekl Matěj, pak už přidáte vlastně jenom cenu. Ano. Máš nastavenou cenu za dopravu, jde o to, jak ta kniha je těžká, buď je do půl kila, to už se bere jako automatika, to je jasné. Možnost do 5 kilo a posílat se dá jak českou poštou, tak zásilkovnou. Je tam možnost i osobního předání. Ano. Matěj, to funguje jak teda? No, že člověk prostě se zvolí třeba to osobní předání. Mm-hmm. A vlastně domluvíte se kde, kdy a vlastně budu dovést tam, on třeba pro to přijde. Přesně tak, je tam potom takový kód, který vlastně vyznáte jenom z části a při tom předání on vám ho dá, vy si ho zapíšete a peníze jsou automaticky uvolněny. To jsem zapomněl říct, ono to totiž funguje velmi dobře. Možná si řeknete jako, někdo mi pošle peníze a já to nemusím poslat, anebo naopak já to pošlu a peníze mi nedojdou. Ne, ne, ne. Funguje to tak, že vy tu knížku zabalíte, pošlete a potom vždycky, jak na zásilkovně, tak na České poště, máte takzvané podací číslo, které tam zadáte a člověk, který to potom potvrdí,
tak vám vlastně ty peníze už dojdou. Přesně tak. A pokud by se to snažil jako nějakým způsobem fejknout, tak nemůže, protože se to dá dohledat právě přes to podací číslo, což je super. Ale vy jste to taky neřekli, je to, když je to ISBN, tak právě tam už většinou už je ta kniha právě přesvocená, je tam přímo obrázek, no, takže už nemusíte nic fotit, ale i už ta nová funkce, že už fotit můžete, dát tam nějaké fotky, aby to bylo jako důvěryhodnější. Ano, a právě že ti lidi, kteří přidají v dnešní době fotku, tak ten inzerát je nahoře. Když to nabízí třeba 50 lidí, máš to hned nahoře, což je hodně dobré. No a ještě bych k tomu chtěl říct, že vlastně ten portál funguje hodně dlouho, asi skoro už 10 let, což je hustý. A... jakože mají pravdu, jo. Za mě jedno z nejlepších videí od Ondry Vlčka, a to je možná ten problém, že teď začal konečně dělat nějaký zajímavější content, možná teda. A to byl asi ten kámen úrazu, bych tak nějak říkal, ale uvidíme, co z nich ještě vypadne. A 9 nebo 10 let a za tu dobu se prodalo, píšou tam doslova 100 tisíce knížek. Možná si teď říkáte, z čeho ta stránka žije? Z reklamy? Ne, Mati? Ona si bere právě nějaké procenta z toho prodeje. Ano, z každé té tržby si vezme 15%, což u velkých knížek není tak úplně hodně, ale oni z něčeho prostě žít musí. A jelikož se tam toho prodá denně opravdu hodně, tak si myslím, že vydělávají hodně, ale hodně velké peníze. Když někdo prodá třeba Cestu krve nebo Vláce strachu. Ano, což jsou velmi drahé knížky, pokud nechápete, určitě se podívejte. Napište si jenom do trhu knih nebo na Aukro Vláci strachu. A pak mi napište váš názor. Každopádně, tohle bylo možná takové rychlejší video, ale myslím si, že určitě pomohlo. Určitě. Pokud se i vy chystáte prodat, darovat nějaké knížky, možnosti jsme vám tady řekli a doufám, že aspoň jednu, kromě úplně té první, kromě toho vyhazování, využijete. A nebo vyhazujte někde u nás. Takže jo lidičky, pokud se vám dnešní video líbilo, určitě dejte like, pokud se vám nelíbilo, tak dejte dislike, to nějak pochopíme, ale pokud se vám video líbilo opravdu hodně, můžete ho sdílet například na Facebook nebo Instagram mezi své ostatní věrné kamarády, nebo třeba fanoušky, přesně tak. Naše sociální sítě a ostatní věci dole v popisku, my se s váma loučíme a u dalšího videa, Matěji, zase čau! Jakože za mě asi jedno z nejlepších videí, které Ondra Vlček udělal. A to si nedělám srandu, jako Ondra Vlček celkově měl vždycky videa jako úplně kontroverzní, jo. Nikdo ho prostě nechtěl sledovat, jo, maximálně ty malé děcka, že jo, protože on tam má klauny a toto, ale že to je nějaký fake, to už nikoho jaksi nezajímalo. Za mě je toto nejlepší video, které zatím natočil. Poučné, naučné prostě a dá tam fakt ty možnosti, protože knížky dneska jsou celkem vzácnost. Dámy a pánové, oficiálně to tady říkám na kameru, chválím toto Ondrovo video. Velice ho chválím. Dobrá práce, Ondro. Dobrá práce. Tak a já doufám, že se vám dnešní reakce líbila, pokud ano, napište mi to dolů do komentářů, napište mi, jak jste se vůbec měli tenhle týden, co jste všechno zažili, hlavně vy, co jste měli ty prázdniny týdenní, stejně jako já. No a já se na vás budu rád těšit ještě v dnešním videjku, které bude soutěžní, dámy a pánové. To je velké odhalení, co, takže pokud jste došli až sem, tak víte přesně. Každopádně, o co se bude soutěžit, proč se bude soutěžit, se dozvíte v tom videu, takže pokud nemáte odběr, dejte odběr, zvoneček, ať vám to neuteče. A adios amigos.